Rána, veď. No. No. Kašti do pytle. Cože? Čurají. Ještě čurají. A kdy začali? Na poslední chvíli. Na poslední chvíli? Začali. A ještě čurají. A jak jsi si tak jistá? Minimálně to tvrdí. Jo takhle, jakože čurají. Ne, já myslím, že nemáš takovýhle přehled, co kdo jako úplně dělá. Čurají. Tak dámy a pánové, ještě čurají podle nějakých informací tady. Cože? Ano, třetí zvonění, prosím. Paní Majko, ať můžeme začít. Bez třetího zvonění samozřejmě nemůžeme zahájit. Ne. To by nešlo. Takže dámy a pánové, tak co? Už je dočuráno? Plzeňské. Plzeňské? Ano. Člověče, vám budou přezdívat pivovar. Ten člověk čurá plzeňské. Tak už se pán prostě nalývá lahváčem. Pán se nalývá lahváčem, no tak bude čurat. To zase bude chodit čurat. Dnešní téma se jeví takové jako jasné celkem. Dámy a pánové, dovolte tedy, abychom zahájili toto poslední beltajnové představení čarodějné závěrečným dnem dubna se tedy odvíjející, abychom se mohli nachystat na májové svátky práce zítřejší a abychom mohli probrat ty základní přípravy k tomu, aby svátek práce opravdu byl svátkem a zároveň i prací. Aby nedošlo k jakýmusi rozevření nůžek mezi svátkem a prací. Je důležité pochopit, že svátek práce se musí oslavit tak, že se jde do práce, ale přitom člověk se cítí svátečně. Nesmí se to poplést. Byli bychom neradi, kdyby zítra někdo chyběl na pracovišti. Dozvěděli jsme se dnes ze zpravodajství, protože posloucháme samozřejmě rozhlas, čteme noviny, sledujeme televizi a všechny kanály, které jsou k dispozici, či necháme, tak jsme se dozvěděli, že zítra mohou mít otevřeny některé velké obchodní domy. No, takže rozumíme, že svátek práce není normální svátek. Normální svátek 8. potom, na den vítězství. Vítězství. Je to vítězství. Ano, to je den vítězství, zatímco ostatní zbylé dny, tedy v roce, jsou dny prohry. Tak... Případně jsou to dny před vítězstvím, anebo po vítězství. Nebo dny remízy. Remízy. Tak v den vítězství velké obchodní domy nemohou mít otevřeno. To je úplně jiný svátek, den vítězství, než svátek. Práce. To je totiž díky tomu vítězství. Protože to je vítězství. Tak. To... Vítězství práce, dobrá, ale o to tu vůbec nejde, v tomto úvodním slovu. Chtěl jsem vás přivítat, poděkovat, že jste přišli, pozdravit vás, kteří se díváte, buď teď, takzvaně online, my říkáme online, závěr, který jste jako v lajně, na lajně, nebo prostě, jak to tak říct. A nebo řadě, teď, a nebo teď. A nebo teď, teď, a zase teď, zase, a teď taky, a teď, pořád koukáte, i teď, i teď, i teď. Prostě vy, kteří stále průběžně to sledujete, případně ze záznamu, taky teď, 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 teď. Vás také zdravíme. Tady z divadla Kampa. Protože pro vás je to teď. Ano. Stejně jako pro nás je to taky teď. Pro nás je to také teď, i když už to třeba bude zítra, ale je to prostě paradox času, o kterém jsem dnes chtěl s vámi, pane profesore, ano? Mluvit, aniž bych mluvil o paradoxu, tedy vám to dítě zní jako mobil. Je neuvěřitelné. Takový mobil vidím poprvé. A vypadá to na čerstvý mobil. Velmi čerstvý. Kolika denní mobil to je? Dneska dvouměsíční. Dvouměsíční mobil. Tady vidím je 60 denní mobil. A to je ten čas, o kterém jsem s vámi chtěl mluvit. Ale ne, kromě toho, že jsem chtěl představit vás, samozřejmě, pane magistře, tedy bakaláři, profesore, docente Pierre Lachaise. A samozřejmě tedy dovolte, abych představil i sebe. Ano. Já používám označení Jaroslav Dušek. Dobrý den. Dnes je tady s námi překvapení. Je tu Jan Cviták, který tam sedí nenápadně. A máš tam to světla? Jo, jo. Funguje to? A on se spojil dnes, díky zázrakům techniky, jsme se spojili e-mailem, aniž bychom se vlastně znali osobně. Tak Jan napsal, že maluje obrazy a že by prostě tak nějak sleduje ty malé vizity a že by tady při nějaké vizitě namaloval obraz. Takový malý. Malý obraz. Malý obrázek. Prostě.
No tak to se stane dneska. Stihneš to? Pokusím se. Jo? My budeme hrát většinou, končíme tak okolo 9. hodiny. Když tak, jestli by to šlo třeba do 11. dneska, víme, že... Klidně tě tu necháme, maluj dál. Není žádný problém, má, jestli to vymaluj. Tak to je Jan, tadyhle sedí malíř Jan, Jan malíř, no vidíte. To je ten, co má to dítě s tou Špátovou. A to není tenhle ten. To je Jan malíř kameraman, ale on se jmenuje Jan malíř a tohle je malíř Jan. Už potom nevíme, kdo je Jan Malíš a který je Malíš Jan. A proto ho rozlišujeme přes dívkou Sviták. Což je takové slovo něco jako svitek. To znamená, že je to ta situace, kdy profesor, magistr Pierre Lachaise, bude možná jaksi osloven energií samotnou. Svitek je svitek. A budou předány svitáky. A posvátné svitáky. Ano. Ze kterých potom může vzniknout celé náboženství a celé hnutí a vůbec jakoby změna světa. No. Tak ale to o tom jsme nechtěli. Jako už mnohokrát. Se stalo v dějinách každé 2-3 tisíce let naskakují svitáky a dnes tedy zde posvátný sviták vznikne a v závěru představení si ho prohlédneme. Bude tam poselství, dámy a pánové. Pak když ho rozkoduje zde přítomný, řekněme Maharadža, já bych tak řekl, protože najednou... Bez slona. Bez. Jak? Maharadža bez slona. Slona tak. Jsem musel nechat venku. Váš titul? Ne, já myslím, že to je vaše jméno. Maharadža bez slona. Normálně jsem se slonu. Normálně jsem Maharadža se na slonu. Na slonu? Normálně Maharadža na slonu, avšak dnes, vzhledem k úzkosti jistého prostoru, schodiště a prostoru a vůbec. Maharadža. Slon, navíc slon neměl čip. Nebyl očipován, nemohl přes závoru. Čip. Slon musel zůstat za závoru. Cože? Slon zčípl, nesčípl? Slon je prostě připoután ke kandelábru, neboť neměl čip. Takže vy jste se slonem, ale jen slon je kousek dál. Slon je kousek dál. Ano, Maharadža se vzdáleným slonem tedy. Zde je Maharadža s oddáleným slonem. Pan Maharadža, když pochopí poselství válného svitáka, potom možná dnes měníme dějiny, ale ne, emocionálně zbytečně předčasnými zbrklými nějakými závěry, které by nějakými zbrklinami, které by předčasně mohly způsobovat určité nějaké takové záležitosti, které by budily, jak se tomu říká, ty budily by nějaké naděje. Spíš se rozpaky, myslel jsem. Rozpaky? Nebo jistý druh rozčarování, který pracující zažívá rozčarování. Cože pracující? Po svém vítězství. Myslíte operátor výroby? Operátor výroby zažívá rozčarování. Jak to myslíte? Že se někdo jako rozčaruje? Může se rozčarovat dneska, myslím, že to je... Kouzelník se rozčaroval? Kouzelník se rozčaroval? Operátor výroby. Operátor výroby to pozoruje. Možná, že kouzelník Jan se rozčarovává. On dělá čáry totiž. To znamená, jestliže tady začnou říkat čáry, tak on se rozčarovává. Pozor na máry, profesore. Pozor na máry. Pozor na máry. Zůstaňme u čar. Jistě. Zůstaňme u čar. Pane Bože, abychom neoslavili mározeniny. Tak. Mározeniny se slaví, to jsou už vlastně jako poslední v životě. Řekněme. Jde o jistou definitivu, když člověk dosahuje marozenin. A je definitivně pod penzí. Definitivně pod penzí. A už je pod penzí. Jak se říká česky, na furt. Takže vyhrál. Jakmile pracující zvítězí... Operátor výroby, prosím, trval na těch termínech. Operátor výroby. Vítězí. Zvláštní na tom je, že vždycky, když operátor výroby opět zvítězí, je na tom ještě hůř než předtím. Můžeme počítat se změnou hesla operátoři výroby všech zemí? Spojte se. Já nevím, jestli to víte všichni v sále, ale slovo dělník? Slovo dělník oslavilo mározeniny. Slovo dělník mizí ze slovníku slušných slov, slušných lidí. A místo něho je zařazeno slovo operátor výroby, které je mnohem srozumitelnější a jasnější, o co se jedná. A já bych řekl, profesore, operátoři všech zemí, urobte se. Mm.
vyvoláváte určité rozčarování v některých tedy operátorech. A máme tam i toho Urobora. Máme tam jaksi zhluk významu. To je to, co je tak zneklidňující, že se nelze zbavit zhluku významu, i když hluk téměř je utišen, je ticho, a přesto významy se stále tetelí. A o tom jsem chtěl sami mluvit Maharadžo. Jestliže slavíme mározeniny. Posílám pro slona. Nyní zazní slavnostní proslon. Bude o protest slon, nebo bude to takový normální slon jenom? Uvidíme. Normální slonk. Čipulenka, mak, mak, makulenka, slonek stojí smutný, pije závorový čaj. Čip, čip, čipulenka, mak, mak, makulenka, slonek stojí zčíplý a pije závorový čaj. Chobůtkem poťukává. Sava, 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 plný chobot sava. Čistý chobot. Ťuká svoji morčeovku. Oslovuje hlodavce, až narazil na úžovku. Která ho nechce, jsi na mě příliš velký, i když jsi jenom slunek, já jsem malá tenká, ty máš čtyři nohy a chobůtek. Dává hadanku. Had dává hadanku. Hade, hade, hadači. Snad ti rozum? Snad ti rozum? Snad ti rozum? Jaké má řešení takováhle hadanka? Závorový čajíček. Slonu chobí. Jsem mi dala dohromady slovo chobot a chybět. Znovu. Slonu chybí čípeček. Jak se liší čip od čipku? A druhá slona.
Když někdo dosáhne márození, ptám se vás jako mikrobiologa, tedy biologa, který je tak malý, že ho nemohu vidět, ale vím, že tu někde jste. Říkali mi, že to je laboratoř nějakého mikrobiologa, takže jsem nepočítal s tím, že bych ho mohl vidět bez zvětšovacího skla. Ale předpokládám, že vy, který zde jste holograficky, pane mikrobiologu, chtěl jsem se zeptat, když člověk slaví mározeniny, vlastně kdo to slaví? Protože četl jsem vaši knihu, odbornou knihu o výměně buněk v těle a dozvěděl jsem se, že v celém těle se neustále obměňují buňky po týdnu, po 14 dnech. Ptám se, kdo tedy slaví ty marozeniny? Kdo dosahuje toho věku, když se to tam pořád všechno mění? Tam vlastně je všechno čerstvé, tam není nic toho věku, tedy od narození. Takže kdo to slaví? Má tak tenký hlas. Aha. Děkuji. Tak to je určité vysvětlení. Kdybych měl nějakou ještě otázku, ještě přijdu třeba zítra. Pakliže budete stále k nalezení. Dobře, takže až si uděláte ten obvaz, tak já bych přišel samozřejmě, až budete potom obvazováni. Z toho je evidentní, jak je podstatná amplifikace. Jak chceme komunikovat bez amplifikace? V některých případech jde o amplifikaci, tedy dejme tomu o zesílení, ale v některých potřebujeme zase zeslabení té komunikace. Tak. Jde vlastně o to, abychom vše, co komunikujeme, komunikovali v určitém takové určitém rozsahu, který nám připadá komfortní. Jak například, kdybych já s vámi komunikoval, já to jenom ukážu. Bez co to bude za rozhovor? Bez amplifikace o ničem. A zpomalení. Amplifikace a zpomalení. Tak. A nebo, kdyby bylo. Taky o ničem. Taky celkem za to vodičem. Prostě pojďme se domluvit, že při rozhovoru dodržujeme určitou rychlost řeči. Například šimpanzi, kteří se snaží mluvit jako lidé, to přehánějí. Není jim rozumět, teprve když zpomalíme jejich řeč, tak slyšíme, jak se s námi baví. Zřejmě. Ahoj, potřebuji s tebou mluvit, no, a chtěl jsem něco říct. A jak potom chcete mluvit s mikrobiologem, který prakticky je k nerozeznání od židle? Koukáte na židli, nepoznáte, jestli tam mikrobiolog zrovna právě je, anebo jestli někde nedlí. Můžete cítit určitý instinktivní pocit. Můžete, samozřejmě, při dobrém napojení, při dobrém naladě. Avšak mikrobiolog může jaksi si játra vyložit, vyhodit, vyndat na podložku, takhle bych to řekl, játry kluče o židli. Co se stalo s mikrobiologem? Přesto je zcela nesrozumitelný. No, ne přesto, díky tomu. Ačkoliv. Jestliže tluče játry o židli, někdo málo kdy bývá srozumitelný. No ne, to samo se na mělo, se nezlobte. To samo o sobě je... A kdo jste vy? Já? Já jsem se přiblížil vašim měřítkům, jsem už bez játry. Jste amplifikovaný mikrobiolog? Přískal jsem tu játry o židli tak dlouho, až jsem si řekl, to je zbytečné. Tak o sobě nemluvte ve třetí osobě. Nemluvte o sobě ve třetí osobě, nemluvte o sobě ve třetí osobě. Mluvte o sobě normálně v první osobě. Jestliže vy jste onem amplifikovaný mikrobiolog, já jsem šťastný, že se vidíme. No konečně, vidíte? Musel jsem na sebe vzít měřítko, jiné měřítko. A já mám radost. Musel jsem se amplifikovat. No krás. Musel jsem být amplifikovat. Vy jste velice zkušený amplifikátor. Já jsem like, já jsem pouhý like, já prostě jsem like. Jen mám játra trochu jako like, jako víte, jak se dávají lajky. Lajky, já jsem like. No, ještě jako přidělenec. Uvidíme, jak to celé olajkujeme. Samozřejmě, avšak vy jste kladl nějaké otázky.
Kladl, čekám, až se to vylíhne. Je to nakladené. Nakladené, je to perfektní. Je to tady nakladené, já jsem to zahříval nohama. A prostě tady jsou... Abyste to nějak nepoškodili. Prosím? Abyste, dobře to zahříval. To jsou to, ne, tak to jsou otázky zásadní. To nejde poškodit. To jsou nezničitelné, to jsou, podívejte se, nezničitelné otázky. Nemůžete vůbec tím vysvět, podívejte se. To jsou otázky, které nelze vůbec, jako na, u sebe napíchnete otázku klidně na kůl, krásně drží. Ne, to jsou takzvané věčné otázky. To jsou takzvané věčné otázky. Za ní nehne. Ale jsou pěkně živé, to jsou pěkně živé. V noci mi vrtají hlavou. Řekl jsem si dost. Už to půjde z hlavy ven a já to nakladu normálně. Snad zde nebude petlout s játry oživly. Na to pozor. Jášku, játry, netru ožidly. A játra se hebce zůstávají, hebce v krajině břišní. Tak. Tam, kde mají být oslizeny svými slizy. Nech játra spočívají ve svém... Zapouzřenosti. Ve své posvátné zapouzřenosti. Ve svém 3D klíči. Nevytahujme játra tady na denní světlo. Ne. Světlo boží, to není. To nepatří k zásadním otázkám. Toto je pytel. No? Nakladený pytel. Až se ty otázky vylíhnou, nechtěl bych být u toho. Tak je to. Teď k ním skoro nikdo nemůže než já. Ze sporu se nedostane žádný chlad, který by bránil líhnutí otázek. Tak. A konec konců, kdyby se náhodou vylíhly, možná se trochu poškodí dopadem na podložku a bude od nich pokoji. Dokud jsou ještě malé, tady se i zašlápnout. Nějak si po amplifikaci vyskakujete. Vaše narážky na malé otázky mi připadají nepatřičné v mikrobiologu. Až se začnou líhnout otázky, nejprve uvidíme jejich ocásky. No. Ocásky, máte mobil pořád nebo jste? Je to tak. Nejprve se líhnou ocásky po podobě ocasníku. Měli bychom si dát velký pozor na jejich mikrovlnky. Jistě. S tím velice opatrně. Tak. Neboť i ty malinkaté otázky dovedou tak nepříjemně rozvibřit svými mikrovlnkami, svými mikroocásníky, protože každá ocáska má na konci ocasník, podle kterého poznáváme ocásku. Zde jsou nakladené ocásky. Základní, zásadní ocásky lidské existence. Kdo jsme? Odkud? Jdeme? A kam jdeme? Toto jsou základní ocásky. Zatím ještě naštěstí nepoložené, tedy položené již, ale zatím nevylíhnuté. Nevylíhnuté a možná snad, věřme, že se ani nevylíhnou, že zůstanou v tomto potenciálním latentním stavu. To by se líbilo v podstatě většině spáčů. Ale mý Maharadžo, já mohu tyto otázky se svých ocásky vzít do našeho parlamentu a nechat je tam grilovat při diskusi. A pak vás pozvat na grilované ocásky. Myslím, že nechme tento paradont. Jsou to prostě paradenty života. Nechme paradenty. Paradenty. Jsou to prostě paradonty. Tak. Bez nich se zub času neobejde. Zatím se vznášejí na svých těchto paraglidech. Ještě nepřistáli. Já teď tady zkouším, pane amplifikovaný mikrobiologu, vaši klíčovou pozornost. Nebo jste si možná všiml, že jsem umístil tyto ocásky, zatím negrilované, na věž se slonovinové kosti. Samozřejmě, navíc v podobě napoleonské čepice, které mnoho nechybí. Snad jen ten Napoleon. A řekněme, jak si
ruka tam v záňadří. Cože? Slovo záňadří neznáte? Ne. Máte tu mať ženu? Ukažte mu záňadří. Zřejmě, malí muži, zřejmě vám ještě neubývá testosteronu. Mužům, kterým ubývá testosteronu, jak si záňadří přibývá. Mužům, kterým ubývá testosteronu, přibývá předňadří. Přibývá. Záňadří zůstane tam, kde je, ale předňadří se vytvoří. Předňadří se vytvoří. Záňadří zůstává stále na stejném místě, v podstatě záňadří jako takové se snad nikam nehýbe. Pak se muž touží stát mikrobiologem, aby jaksi nedělal ostudu tak velkou. Mezi našimi zásadními otázkami je také otázka, zda je pravda, že jste se stal mikrobiologem díky četbě Volkera. Máte na mysli Johnnyho? Mám na mysli George Volkera. A jeho stanu se menším, ještě menším, až budu mikrobiologem. Někteří chtějí být velkými vědci. Zvláště, když jsou ještě malí kluci. Malí kluci chtějí být velkými vědci. Ale slušnej dospělej chlap, ale slušnej dospělej chlap ví, že je takhle malinký. Ví, že je takhle malinký. Takhle malinký. Tyhle kluci rostou jako buci z vody. Tyhle kluci rostou jako buci z vody. Tyhle kluci rostou jako buci z vody ven. Čekají velký svody, v životě je čekají velký svody. No zatímco rostou tyhle ty malí kluci, stávají se menším a menším a menším. A když konečně vyrost ten malej kluk, co měl ten velký sen, zjistil, že se stal nejmenším, nejmenším trpaslíkem. Je mikrobiolog, anebo je mikročip, anebo je prostě mikroskop. Mikroskop! Nebo pouhá mikrovlnka. Asi takhle tenká. Objevila se mikroovce se svou mikrovlnou. Objevil se fon. Velký fon. Najednou z ním mikrofon. Hele, volíš fonta nebo mikrofonta? Volíš klisnu? A nebo kvašňáka? Já volím velkýho mikrofonta. Všichni jedí žlutý špendlíky, marmelády ze žlutých špendlíků, stíny žlutých špendlíků. Asi takhle veliký, jsou ty žlutý špendlíky. Kynutý knedlíky. Představte si, co se děláš. Žlutý špendlíky. Napoleonova čepice žije ve věži ze slonové kosti. Proč je slon vykoštěn?
proto jste bez slona. Vy kostí ho hosti, vy kostí ho hosti, vy kostí ho hosti, ho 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 ho. A nebo divný ghosti. Přišli divný ghosti. Slon prý měl hosti. Byly však jen mikrohoustičky. Představte si, co měl slon dnes k obědu. Kynutý knedlíky, naplněný špendlíky. Au, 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 to píchá. Když to píchá, tak to předchází pád. Slon upad. Rozpíchaný však když žaludky. Bachor, čepec i knihu. Byla to totiž sloní kráva. Snaží se sahat chobotem do svého jícnu a vyvrhnout toto ostré jídlo. Tyto špendlíky. Nechtěla jsem to tak ostré, pane vrchní. Mám ráda knedlíky, takové jemně kynuté, kypré. A nemám ráda, že je to tak trošku příliš spicy. Co se vlastně děje? Co se tu vlastně děje? Toto je základní mikroocázka. Co se to tu děje, když se konečně bytost rozhlédne očima, které přestávají být spícíma? Zeptá se okamžitě. Udrží se Buddha v levitaci na stonku obilí? Kolik budhů se vejde na jeden stonek obilí? Om. Po několika letech bambus prorostl budhou. Tato epizoda z Buddhova života nese název Joginův omyl. Podcenění bambusu. A jeho klíčivé síly. Ale o tom jsme mluvit nechtěli. Ta otázka zůstává stejná, pane Maharadžo. Sklus, abych to lépe. Děkuji. No. Co to je za čar? Tohle to nevypadá jako života budič. Kanebože, snad jsem nevypil čaj z bambusový výhinku. To je strašlivý uspávací čaj. Rozčarovaný Maharadžou. Bambusovy výhinky. Předstupeň před posledním čajíčkem v životě, který nese název bambusovy výhnisky. Ty seš dál než my. Ten kluk je napřed, Maharadžo. Je rychlejší než naše úmysly. Vidí dál, vidí až do konce příběhu.
Ať řekneme, co řekneme, on ví, jak to dopadne. Mě ta otázka prostě zajímala. Vlastně my žijeme v představě, že jako stárneme. A žijeme v představě, že to třeba 2 měsíce, 6 měsíců, rok, 2 roky, narozeniny a tak. Ale ve skutečnosti to tělo kompletně, nebo je tam něco, co zůstává? Přece všechny ty buňky se obměňují, všechno se to mění. Kdo slaví narozeniny? Změna. Změna? Změna nejstabilnější prvního vesmíru. Nevylhal jste se teďka z toho? Jak to poznáte? Jak tohle poznáte? Změna je nejstabilnější prvek v celém vesmíru. Nic stabilnějšího. Ale má změna počátek? Na to se ptám tedy, když slaví narozeniny. To se ptám já. To je můj další ocásek. A dejte si klidně čas. Nespěcháme. Ten váš čaj. A jednou je to zcela jasné. Změna má i nemá počátek. Ha! Změna musí mít počátek, neboť jinak by nebylo možno hovořit o změně. Změna je přece... Kdybychom rozpoznali změnu, kdybychom nemohli určit jednotlivé stavy. Ne? Ne? Přesně, od jednoho stavu k jinému stav. Musí být jaksi soudcovský počátek stav. Změny, konec lékařský původního stavu. Soudcovský stav. Zároveň však změna žádný počátek nemá, neboť změna je trvalý stav. Je vesmíru. Stav změna má i nemá počátek. Tak je to. Vesmír používá svůj vesmírkový papír. Zdá se, že Savojiš prostoupil chobotem. V tu chvíli se mi ve snu zjevil jednorožec. Původně slon. Jehož chobot byl naplněný savem. Oddělil se od slona. Stuhl udivem. Změnil slon jako jednorožec? Změnil i barvu. Změnil. Zdřevěněl. Neboť slon sní o tom, že bude jednou jednorožcem, zatímco jednorožec sní o tom, že jednou bude slonem. To je změna. Oba sní o tom, jak se sní navzájem. Avšak... Roh i chobot. To je totéž, profesore. Rozumíte? Z určitého úhlu pohledu je to podobné. Ale domnívám se, nechci být omezujícím prvkem pro jednorožce. Zkuste změnit úhel pohledu. Že jednorožec svým rohem nepřemístí potravu do svých úst. Amplifikujte se. To je možné. Avšak pokud je roh
dostatečně prosavován. Může se stát natolik pružným, že dopraví jednorožci do úst i lískový oříšek. Přepínám. Otázka zní, pokud vyplníme tvrdý roh leptavým savem a on se stane ohebným, bude zároveň ovladatelným? Nebo jen... Pomec. Nebo jen schlípne. Přepínám. Tahle otázka je ještě zajímavější než ta předešlá. Avšak, abychom na ní... Nekřičím příliš. Počkejte, nepřepínám. Ne. Ještě chci doříct. Svůj bábol. Abychom na tuhle otázku mohli odpovědět, museli bychom to vyzkoušet. Přepínám. Teď nevím, proč jste přepnul. Co? Teď? Mom? Haló? Trochu jsem se přepnul. Ten váš čaj je opravdu silný. Jsou to takové samé akademické dotazy. Ve skutečnosti nikdo v životě skutečného jednorožce nepotkal. Je to pouze sloní snění. I sloni mají právo snít. Neberme slonům jejich snění. I sloni mají své sny. I sloni mají své slogany. I sloni mají své hlášky. A hlavně slon neměl vždy chobot. Původně sloni měli takové krátké nosíky. Takové rypáčky. Které se jim vůbec nelíbily, ale vůbec. Snili o chobotech. Zpočátku se jim zdálo, alespoň malý chobůtek by stačil. Vaše Pinokiova teorie. Byla již dávno nahrazena teorií původního samostatného chobotu, ke kterému se prostě přisral slon. To se ale vůbec nevylučuje. Slon snil o chobotu, chobot snil o slonu. Pak, když se to nevylučuje, tak to zůstává samo v sobě. Tak. Musí se to vylučovat, aby byla změna. Původně to totiž, profesore, bylo tak, že slon samozřejmě chobot vždy měl. On jen nevěděl, že to je chobot. Promiňte, ale mám tady moudrost. Malý nosánek. Přesně vás chápu, ale promiňte, že mě popadla moudrost. Kdo nevylučuje, ať nejí. A my musíme pohlednout pravdě do očí. Zatímco chobot nevěděl, že to, co je k němu jaksi přisráno, je slon. Tak pracuje vesmír. Ukazuje, že vše je tak, jak má být. I když to tak ze začátku nevypadá. Líbí se mi, že nepoužíváte žádnou demagogii. A mluvíte jasně a věcně. V této laboratoři... To dělá ten čaj. V této laboratoři se demagogie používat nesmí. To by nám přístroje přestaly fungovat. Okamžitě by mávali ručičkami, víte? Ty zelené by zčervenaly. Závistí. A ty červené by zezelenaly zvýšenou teplotou. Neboť by se snažili maskovat skutečný stav. Tak. Rozumíme si. Tak. Když které zdánlivě ukazují to, co ukazují, a přitom kryjí to, co nechtějí ukázat. Dávno jsme si všimli, že přístroje si vedou svou. Právě proto máme obrazovky. Abychom mohli amplifikovat mikrobiologa, potřebujeme obrazovku. Tak. Bez obra nemůžeme amplifikovat.
Pakliže přijde obrzovka. Pakliže přijde obrzovka do laboratoře, nemá šanci rozpoznat mikrobiologa. A tím ho nutí k amplifikaci. Takový je zákon pokusu o komunikace. Tak, potom se makrobiolog i mikrobiolog setkávají skrze plošinu obrazovky. Plošina. Plošina jste řekl, člověk si ji představí spíš ve vodorovné poloze. Ale dobrá, možná jsem měl raději říct vypouklina. Řekněte plošina, je to správné. Vypouklá plošina. Řekněte kolmá plošina k obyčejné plošině. Abychom věděli, o čem mluvím. Dohromady určitá vypouklina. Z jedné strany vypouklina, z druhé strany výduť. Tak to asi je. Vypouklina z výdutí dohromady tvoří prostor, kterému říkáme vesikapistis. V něm je zobrazena, pane malířem, světice. Proto jí maluje světík. Ale držme se tedy neustálých odboček. Samozřejmě. Protože světice je tu jaksi pro trosečníka, který se pokouší připoutat sobě pozornost kolem jedoucího tankeru. Stéblem tonoucím, stéblem, na kterém se snaží Buddha udržet. Vypouští proto světici. Proto se Buddha neudržel na stéble, protože se ho tonoucí chytil. Tento svět je plný nekonečných odboček, ale pravdu za vlasy neuchopíš. Kolem pravdy můžeš pouze jemně, citlivě kroužit. Potichu si obcházet. Dělat jako by nic. Ale pravda tě může za vlasy uchopit. Pravda může, zvíš? Pravda může. Pravda ti může proniknout až do ledí, až do jater. Až do tvého. A můžeš mlátit játru. O podložku, jak chceš. Do tvého jádřince. Pravdu nezmateš. Ale důležité je, když se pravda už vynořuje, když se blíží, dělat jako by nic. A ještě víc odbočit. Aby se pravda rozlobila a chtěla se prosadit. Rozumíme. Ano, přesně. Nechat vše na pravdě. Přesně tak, ať se pravda vyjeví sama. Je důležité chytat lelky. Aby rozdrážděná pravda sama vybublala. Tak. Na povrch. Pojďme ze své políčit. Obvyklé hlouby. Pojďme políčit na pravdu. Políčíme na pravdu. Pojďme na ní políčit. To je skonzulát jako by nic. Nic jiného, pane. Kolem celou dobu. Jakoby nic. To je líčení. Zahajujeme líčení. Dobrá. Co je nám popravdě? Vůbec nás nezajímá. Ať nám leze na záda. My se bez ní obejdeme. Bude své bez ní až do teďka. Jo. Pak lidě bude dál. Pravda je zbytečná. Pravda je k ničemu, nikoho nezajímá, ba ani ničemu. Pravda je zbytečná, pravda je k ničemu, nikoho nezajímá, ba ani ničemu. Pravda není s námi, nebuďme s ňou. Tak si jdeš, kráčíš, nohama stíráš. Máma stíráš. Plosnu na kolej. Tak si to s tebou losnu na kolej. Tak. A teď může přijít. Políčeno. Pravda přichází nejlépe, když přestíráme, že spíme. Ha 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 ha!
pravda. Už se něco objevilo, ale pak jsem si řekl, to snad není pravda tohle. Dá to tak divná zpráva. Víte, co se mi opakovalo? Břicho je život, život je břicho je život, život je břicho, život v břiše, břiše v životě, se mi opakovalo. Tohle nemůže být pravda. To je nějaká demagogie, která se snaží vypadat jako pravda. Je to tautologie. Přesně. Pravda nemůže být tautologická. Pravda je prostě pravda. Mně teda taky něco teďka přišlo. No. Buď to je pravda vůbec nic, anebo je to všecko. Pravda. Ale to taky nemůže být ještě pravda. Zdá se, že pravda zatím vysílá matoucí předvoje. Já jsem zachytil výkřik tma dává světlu mat. Tmat. Tam. Tam. Mate tě tma. Tam mate tma, kde hmatáš sám poslepu. Hmat tmy má sny. Tohle už vypadalo líp. Kostky jsou vrženy a kosti vyvrženy. Jdi z kůží na trh. Zabubnuj na kůži jako bubeníček. Štluče na buben a svolává hochy. Hoši, pojďme ven. Máme flinty a bodáky, zahrajem si na vojáky. Hola, hala, hej. Nikdo nemeškej. Celou noc jsem bojoval s andělem. Oběd bude přesně ve 12. Ale pohřívat to pro vás. To není spravedlivý, už je půl jedný. Klidně si tu hrajte, ale oběd bude ve 12. Jo? Mami, už je půl jedný. To není spravedlivý. Do zítřka to nevydržím. Já nevím, že vždycky musí přijít takhle prostě. Když jsme v nejlepší. Málo kdy máma přijde, když jsme v nejhorší. To je prostě úděl mámy, ne? Já myslím, že to je spíš náš úděl. Co mluvíš? Říkám, že prostě už nemám hlad. Já taky ne. Všechno mě přešlo. No přesně.
A co zase rajská, prostě rajská s kolínkama, rozumíš, prostě jako... Třetí den rajská s kolínkama, já už to prostě, já to nebudu dělat. Máš pravdu, Adame. Máš pravdu, Adame, rajská každý den už je to silný kafe. No přesně. Už toho mám dohod, mám plný zuby, no rajského jídla tady všechno. Protože to je rajská ke všemu. Přesně, to můžeš normálně vylit, lilit. Lomá lilit prostě jako, já to lomá lilit. Adame. Pod nohy, jo. Já to lilit pod nohy. Měl jsi někoho přede mnou nebo ne? Cože, co se, Evičko, na co se to ptá? Ptám se tě, jestli jsi někoho přede mnou měl? Já ti říkám, že jí to lilit pod nohy, jo. Právě. Tyhle tvoje přeřeky prozrazují hodně. Jaký přeřeky? Tyhle tvoje přeřeky. Ty řeky, při břece, ty řeky, překážky břeka. Já i řeky ještě tady, řekové tady ještě ani nejsou. Jako, se vylejvají, že jste takový přeřeky, že ti vytejkáš přeřeka. Řečko, tady nejsou ještě ani truskové. A ty už přeřeky. Ne. Trusky, mě myslíš si, že tady prostě. Něco moudrýho vytruská, vytrusky. Strusky, vytrusky, Adame, ne, mám dost. Mám dost tvojí mámy, všech těch rajských jejich řečí, protlaků a tohleto, ve máček. Rajská se šest. A hlavně mi řekni, kde bere furt ty kolínka? Kde furt ty kolínka? Kurva bere? Jak mluvíš o matce? Jak o ní mluvíš? Počkej, Evičko, počkej. Kurva, to nebylo hezký. Ani nevím, co to slovo znamená. Jednou naštěstí já také ne, ale jednou takhle, aby si nechtěl mluvit o mně. A ptám se, proč tvá matka si přeje, abychom měli rajskou se žestí, když jsme tu sami dva spolu šťastní. Přesně. A nějaká Lilith nás přece nemůže zajímat. O jaký Lilith to mluvíš? Ty jsi mluvila o Lilith, ty jsi o ní mluvila. Já jsem mluvila. Ano, Adame. Já vám to ožívat nebudu. Jako, jak mluvila? Kdo mluvil lásky? Počkej. Ty se do toho neplej. Ano, to si řekl hrozně dobře. Adame, dobře jsi to řekla a Lilith mezi nás, nepatří. Já nevím, o kom mluvíš, nějaký Lilith. Říkám prostě, Evičko, že tohle je prostě, fakt už na to tady prostě, jako, víš co, jako, 3 čtvereční metry, jako dva kroky tam, prostě furt dokola. Ne, to vězení. Ještě rajská, kolínka rajská, ani fláko tu ti tam nedá, prostě. Adam, rozvařený ještě. V tu chvíli si oba přátelé, Adam a Eva, uvědomili, že nejsou v laboratoři, ale patrně ve vězení. Hlavně, že matka je prostě nechápe. Jestliže matka nechápe, může chápat šroub? Normálně už jsem to vylit! Jdi do prdele! My prostě děláme jednu chybu. My věříme tomu, co nám někdo říká. To je ta chyba. To je ta chyba. My prostě věříme tomu, co nám někdo říká. Pak to dám ještě trochu toho čaje. To je ta chyba. To je pravda. Já ti tak věřím. Co ty neříkáš? Proč já ti to věřím? Protože jsem byl stvořený ze tvoje zebra. Já jsem mu říkal, ať mě udělá ze slona. Teda tebe, ať mě udělá ze slona. Vidíš, normálně jsme, máme v tom hokej. Právě. Máme v tom hokej. Naši s Rusama. Hele, tady se musí něco změnit. Přesně. To je ono. To je ono. To je to, co vlastně celý život, na co čekáme, když si to uvědomíme, když pochopíme, že vlastně to, v čem se pohybujeme, je stav určitého chaosu, který vzniká z předem naklíčených otázek, které jsou v jistém smyslu implantovány do naší hlavy jako problémy. A my se opravdu potom snažíme
řešit neřešitelné. Řešíme prostě neřešitelné věci. A já bych chtěl tady, z tohoto místa, nebo to je jedno z kterého, a prostě tady, bych chtěl jasně promluvit. Ale nejde to. Ve chvíli, kdy Adam se konečně rozhodl požádat Evu o ruku, zjistil, že už tam není. Proměnil se v nějakého profesora. Zmatený Adam šel požádat alespoň slona o chobot, ale... Nebyl tam ani slon, ani chobot. Ani slon, ani chobot. A všechno plné sava. Všude jen tmavé zdi, do kterých narážel a kterého drhli jako vesmírkový papír. Připadal si jako v poetické básni Jáma a kyvadlo. Všechno se okolo zmenšovalo, všechny stěny se blížily, i ta horní, i ta boční, i ta přední, i ta zadní, pozor, neupadni, stále se zmenšoval prostor, docházelo, jak když jsme drceni, vydáváme to nejlepší, běželo z posledních sil ještě jeho hlavou, jsme jako ty olivy, až když jsme drceni, vydáváme to nejlepší, utěšoval se v momentě, když už celý jeho vesmírný stěny, cyklus mu probíhal na jednou hlavou. Pevně obepínal. Zdálo se, že se vrací na sám počátek. Možná bude za chvíli ještě před počátkem. A pak se ozvalo. Teď chvíli nedýchejte. Adam poslechl, to byla ta chyba. Mohl dýchat dál. Proč poslechl? Proč Adam poslechl takovouhle přihlouplou sugestii? Pán bojí od koho ještě? Dýchej, Adame, dýchej. No, počkej, tohle je jedna z verzí, uchovej si ji, to je jedna z linií. A já jenom mám tu linii, jak on stojí. Já jsem si představil, že prostě jenom je rentgenovaný, jo? Že to tomu, že je tak jako zafixovaný těma deskama, takhle z boku. Teď se ozve, chvilku nedýchejte. On pak uslyší takový to. A pak se ozve, teď si pojďte prohlédnout snímek. Je jedna z možností. Ale tak je možný to, že on nedýchá a přestane. A teď to zkusme spojit. To znamená, oni přijedou ty stěny, má to jako zaklapne, sevře, protože aby sebou nemlel při tom rentgenu. Teď chvilku nedýchejte. Kdyby někdo nechápal, jako proč je tato, tak jde od toho Volkera samozřejmě. U rentgenu. A ještě nevíme, jestli je to Johnny nebo George. A možná by se mohlo z hůry ozvat nejhlouběji. Chudý je nenávist. A to jsme u toho operátora. To jsme vlastně na začátku u toho operátora. Dříve se mu říkalo dělník, ale už je to operátor. Musel by celou báseň u rentgenu přepsat teď. Báseň za několik desítek let nebude vůbec rozumitelná. Nebude jasné, o kom to je. Operátor totiž... Mohu už se nadýchnout? Ne, ještě nedýchejte. Ještě snímek není hotov. Zatím jsme teprve u operátora, který nekvalifikovaným způsobem použil koště a vypíchl si s ním oko. Nepřečekl si návod použití. Tam bylo jasně napsáno, koštěte se nedotýkejte. Pokud nejste školem. Ještě nedýchejte. Ještě... Nemám s tím problém. Je to trochu dlouhé, ale cítím se dobře. Jako operátor rentgenového přístroje musím dobře vědět, co je pro vás tak si užitečné. Teď ještě nedýchejte, trošku se nám zasekl rentgen. A navíc mám obavu, že paprsky vás minuli. Já se opravdu nehybu, jsem přesně zafixován v místě, kde jste si přál. A dýchat ani nechci, vzduch je tu příšerný. A máme oba snímky, už je to dobré. Tak se podívejte. Jak to vypadá? Tohle to... To se vám stalo... Tohle zůstalo v hlavě. Původně to byl mozek. Jsou na něm asi dva závity. To nechápu. A tohle, Adame, to byla původně játra. Jsou trochu tvrdší, ale tvar mají pěkný. No, tak a diagnózu máme. Prometeus.
tvrdlá játra, aby zahnal orla. Místo toho chytil vlka. Zaháněl orla, chytil vlka. Zaměňujete kaštany z vlky. No. Pletete páté přes deváté. Ne, ne. Jste jenom strojník rentgenů, nebo jste i lékař? Jste odborník přes snímky, nebo jenom tenhle operátor rentgenů? Jestli vám nestačí moje diagnoza, můžeme si klidně počkat na to. Jaká je vaše diagnoza? To mě zajímá. To vám říkám. Tohle... Promiňte, myslím, že něco... mluvíte o mně, ale vy jste hovořil o vaší diagnoze. No... Tak. Tohle... je něco mezi kaštanem a mozkem. Proč mi to ukazujete? Co je mi do vaší diagnózy? To jsou vaše snímky. Čekám na svého ošetřujícího. Já čekám na někoho, kdo bude mluvit o mé diagnóze. Mě nezajímá vaše diagnóza. Proč jste podepisoval reverš? Prosím vás, pustili jsem ke mně blázna. A já se nemohu hýbat, jsem zmáčknutý deskami. Může to někdo uvolnit? Proč mám poslouchat tady toho člověka, který mi vypráví o své diagnóze? Proč jste podepisoval reverš? Básníkovi nic jiného nezbývá, než podepsat reverše. Dobrá, chápu váš problém. Mozek se vám svrknul do velikosti kaštanu a stvrdla vám játra do podoby nějakého kamene. Ale proč mi to říkáte? Co je mi do toho? Chci vidět, jak jsem na tom já. A zda mohu už konečně dýchat. Zůstávám tady bez dechu už dobrých několik dní. Navštěvují mě jenom pacienti s pomatenými diagnózami. Posledních 3 miliardách vteřiny se prostor smršťoval velmi pomalu. V jednu chvíli jsem nabyl dojmu, že už ani nejsem přesně v těle. Připadal jsem si mimo. Trochu mimo. Čas jakoby přestal plynout. Čekám na vaše avšak. Vždycky v rozhodující chvíli vytáhnete avšaka. Co se stalo s avšakem, že... Avšak fungoval ještě 4 miliardtiny vteřiny před úplným koncem. Ještě jednou zopakujte, neboť bylo narušeno odchodem. Právě odešel avšak. Nepoznal jsem ho v protisvětle, omlouvám se. Chcete říct, že se podařilo vyvolat avšaka natolik, že vyvolán odešel? Potrefená hold vždycky kejhá. Poslední 2 miliardtiny vteřiny se protahovaly na celou věčnost. Bylo to v podstatě skoro už neměřitelné, ale přitom mizeli už všichni svědkové, nikdo tam nebyl, tam už nikdo nebyl. Tam už byla jenom taková zvláštní mlha. Takové mléko, mlha, taková mléčná mlha. Ale ani to už nebylo možná ani vyslovit, protože k tomu by byl býval potřeba prostor a čas. Zbývala poslední miliardtina vteřiny. Avšak... Avšak hrozil návratem. Avšak nevrátil se. To bylo poslední drama. Před úplným sjednocením. Adam i Eva cítili, že se vyhnání blíží. Bůh zastavil čas. Avšak přišel i s přáteli. Bude to zřejmě ale a nýbrž. Bůh zastavil čas. A před Adamo Evinýma očima rotoval avšak, ale a nýbrž. Kteří se proměnili v nejen i zároveň.
Došlo ke změně v pakliže. Byť a tudíže. Bývalo by již dávno došlo k osvobození. Nebýt toho, že matka... Kdyby se neobjevilo nicméně. Nicméně matka okupovala toaletu. Tak okoupíte si ji nebo neokoupíte? Pořád jenom okupujete. Otec si odmítl toaletu obléknout. Se slovy, to je ženská záležitost. A pak šel bez toalety. A jenže kam? Kam šel otec bez toalety? Otec je vždycky na nebesích. Víme, kde je. To je naše jistota. Ať jde kam jde, je na nebesích. Otec to tam zase všecko posral. Šel totiž bez toalety. Kterou okupovala matka. To je typický Jungův výklad. Naštěstí nebylo ani venku, ani uvnitř. Bylo to posrané všechno venku i uvnitř. Takže to nikomu nevadilo. A otec řekl, je to dobré. Nezůstal kámen na kameni. Vše se stávalo jedním. Jedno se stávalo z takových malých kostiček. A jedno začínalo snít. A pak už bylo možno dělat cokoliv. Bylo to totiž jedno. Byl založen Sokol. První hnutí lidí v nové epoše. Bylo možno dělat Sokola. Tudíž pakliž a byť byly nahrazeny Tyršem. Tyrš byl zpočátku částicí, ale pak se stal podstatným jménem. Pak z podstaty stal se jménem a jméno stalo se člověkem. A protáhneme se a na špičky hezky nepodvádíme. Dobré ráno. Dobré ráno. A chmitáme. Neulejváme se. Raz, dva, tři, raz, dva, tři, raz, dva, tři. Vzpomínáte na Ivo Moravuse? A jeho hraní do svičky? Snad jste nezapomněli. Každé ráno se celý národ protáhl. Protažené obličeje. Protažené obličeje všech zemí. Spojte se. Točte se, pardálové. Točte se zvesela. Kdo nedosáhne dlaněmi až na zem, jde proti nám. Ten si to vypije i se škraloupem. Bude-li každý z nás z klínového řemene, je celý národ hlavou motoru a karburátor saje. Burácí koňské síly. La, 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 la.
A hezky zvesela operátoři. Socha dvou svobod. Pravda je na naší straně. Já nejsem na žádný straně, řekla pravda. Ty drž hubu. Už se vynořuje, už se vynořuje! Já nejsem na žádný straně. Je to tady, už je tady! Už se ozývá, pravda už mluví. Pravda je na naší straně. Nahrávejte to, nahrávejte to. Někdo to zaznamenejte, teď se vynořila pravda. Pravda je s námi, to si počkáte. Já nejsem s nikým. Ať mluví pravda! Chceme slyšet pravdu! My chceme slyšet pravdu! S každým vítězstvím. Ale bože, to je dvounožec! To je ten vůl! Náropa a antilopa. Ale tomu už rozumí jenom někteří. Jenom ti, kteří čtou ty nejtajnější texty. Ropa vás dostane. Gazdina ropa. Už nevíš ropama co dělat, co? Já ti vyženu ropy. A pravda sázela na stůl jeden koán za druhým. Čo jsme se to dočkali? Pravda hovoří v hádankách. Čekali jsme jasné slovo. Jasnou řeč. Něco jako návod. Něco jako přikázání. A místo toho se ozvalo nejdelším ostnem najdeme nejširší otvor. Posouváme ostem. Jak otvorem. Dostat Ježíše z klece. Rovnoběžky se protěly v nekonečno. A na nich přibitá pravda. Tak dlouho jsme šli po každý po své rovnoběžce. Tak dlouho jsme stírali po kolejích, po těch rovnoběžkách. A ten bod, ten byl stále před námi. Šlápni do toho, tak do toho šlápni. Pak přišla trochu zatáčka. Před zatáčkou se Eva ohlédla. Drž si šátek, Evo! My jsme to přešli, Adame. My jsme to přešli. Přešli to mlčením. A protože nám to říkal John Texas Tyler, tak je to pravda. Všecko to tady byla pravda. Zkoušeli jsme aspoň trošku se dostat do nepravdy, ale prostě to nejde. Zlatohříváku! Yeah! Ale zlatý ohřívák zůstal chladný jako kynoucí pece. A potom se zlatohřívák dotkl obzoru.
Jeho paprsy se do nás... Zatěl se do nás svými paprsy. Já jsem si to představil jako takový ty přísavky. Jako, víš, takový ty šipky. Zkoušeli jsme udržet za to hřívaka. Nezacházej, zlatohříváku, nezacházej ještě. Já mám potěšení na dalekej cestě. A když se oči zvedly, uviděli, že vesmír cvičí se světelnými kuželi. Původně skladba pro dorostenky, ale... A potom ze zlatohříváka zbyly ještě tři takové zvláštní vlasy. Zlatohřívák zestárnul do vševěda. Všechno se zase změnilo. Už to vypadalo tak nadějně. Už se pravda ozvala, projevila. Ale nikdo jí nerozuměl. Všichni jsme doufali, že mine tu špeluňku, ale on tam zapadl. Zase tam zapadl. Ten bude ráno vypadat. Přání jediný. Tu? Já už jedu, ty má rozeniny. Mára se směje vždy naposled. Má totiž nejdelší vedení. Mára, starší bratr Čáry. Honzo, jak to vypadá? Máš to? Jak jsi na tom? Co? Co chybí? Můžeme ti pomoct, můžeme to domalovat. Vršek. Vršek? Chybí vršek. Vršek. On to bylo blbě sejmutý, on tam chybí vršek. Nevím, proč se vršek celou dobu válí tady. Můžeš mě pomoct? Člověče, já nevím. Tohle nebude sram, tohle nebude... Jestli mě chceš poškodit, tak mě k tomu ohni, anebo mi to podej. Je to plný otázek. Neměj strach. Nenechám tě v tom. Nenechám tě v tom. Mára má vždycky poslední slovo. Je to vršek i spodek. Počkám si na vás. A každý ho jinde. A jindy. Takže se neloučíme. Nenechám tě v tom. Ty vole.
To bylo strašné. To bylo šílené. Tohle jsem cítil, že mluvila úplně nějaká entita, se kterou není radno vůbec jako se bavit. Tohle už bych nechtěl nikdy zažít. To byl smrk. Tak. A ten čaj už nepí. No nic, no to co, jako? Co, co by? Představoval jsem si to před pár sty lety. Víš, co by mě zajímalo? Mohli hranice a... Jestli opo člověk věděl, že dejchá mikroby. Podle mě, kdyby to věděl, tak by musel přestat dýchat. Ale ta tvoje teorie je dávno vyvrácena. Co myslíš, že jsme my jinýho než mikroby? Ty jako mikrobiolog. Konec konců i mikrob je jenom člověk. Opo člověk. Byl jsem nedávno na přednášce doktora Vojáčka. A zeptal se diváků. Asi si myslíte, že jste lidé. Z 99% jste mikroby. Včetně mě. Tak to je poctivý chlap. Takže otázka, kdo jsme, je vyřešena. No a ty ostatní otázky necháme. Pak třeba na, potom ne. To ne všecko to, dneska to všecko nevyřešíme. Zítra máme taky šichtu. Necháme to Koňovi. A pracovní doba už končí. Ty má větší hlavu. Taky má větší játra. Hele, tak Karol, tu rajskou. Asi už bude studená, ale... Já budu ještě chvilku inhalovat. Hele, ještě docela vlažná. Jo, máma. Máma je studená, ale rejská. Ona to ohřívala na soláru. Asi jí praskly pojistky. Ty už jsi na práně, tak já to... Tak já to sním, jo? Vojín Adam! Vojín Adam má na práně návštěvu! A už to tady sním. Ale avšak už jde. Je to Nýbrž, to byl Nýbrž. Tohle byl toť.
podstatě vždycky jediná jako problematika nastává, když se jako opravdu řeší ten čas anebo ten konec. On nezasne, já nezasne. On tě tady nechá takhle prostě. Protože jsme ho nepředstavili na začátku. To jo. Všechny jsme představili. Jana, tebe, mě. To jo, nepředstavili jsme osvětlovače. Takže dokud ho nepředstavíme, on nezasne. No jasně. Já ti říkám, že řeknu jeho jméno a bude tma. No zatím je to prostě otec nepředstavený. Viktor? Zborní. Lze to, Honzo, ukázat, protože vlastně celé představení my jsme hráli jenom kvůli tomu. Aby Honza měl k tomu nějaký materiál, takovou jakousi inspiraci. A teď jsme velice zvědaví, co vlastně jsme hráli. Mám tam s tím naběhnout, jo? Co? Mám tam s tím. No pojď sem s tím, no, jak to no, sem nějak dostaneš? Tady takhle jsme mysleli, tady. Tady je teda slon, mám to komentovat. Tohle, já myslím, že to je slon. To je slon před závodou. Ano, sní. Že ho sní o tom jednorožci nějaký svůj temný sen. Ano. O tom, jak už se nikdy nenají. Teď jsou teda ty ocásky, jak se líhnou. Je ten Adam na rentgenu. Vy to nevidíte. Ne. To nevidíte. Protože sedíte blbě. Přece každý, kdo chce to vidět, tak si sedne tam. Co to je za skupinu těchto těch? Pojď se podívat, pojď. My, když jsme to hráli, jo, tak jsme si mysleli, že to je prostě jenom nějaký nesmysl, nějaká taková jako fantazie. A normálně je to pravda. Pravda se ukázala. No, plné bar. Jak se jmenuje tato? Jak? Emma. Emma. Ty to měla být Eva, byl to no, to je právě. Je Adam. Adam. Tak to jsi ty? Proto jsi tak smál. Kdo by tušil, že hrajeme jeho příběh? Adam a Emma, ano, klasický mít. Adam a Emma. Pravda. A rodiče? Jak se jmenuji? Křesný jména. Honza a Marta. Zase slavná dvojice. Honza a Marťan. Už proto chápeme, protože váš příběh byl tak neobvyklý. Hodně mimozemský, protože setkání Jana s Marťanem, kteří spolu splodili Adama a Emu. A proto seděli na jevišti celou dobu s námi. My jsme to dohlíželi. A bylo to jako... Já přesně. Hráli jsme to popravdě. Ne, nic tam nebylo, že? Slon byl růžovej, nebyl modrý. Slon byl růžovej, no takhle to neviděl Honza. Ne? Takže ten slon je růžovej ve skutečnosti. A jinak? Super. Jo, to tak všechno sedí. A nebyla nějaká odchylka, nebo neprozradili jsme něco příliš jako... Já myslím, že jednorožci už možná byli moc, no, ale... A jinak. Adame.
Nespletli jsme něco? Bylo to jako tak, jak to je v tom tvým životě, jo? Emo. Každý den, každý. Emičko, bylo to tak jako všechno tak, jak to je? Čekám, dám ten budlík. Emi, prosím tě, jenom teď už všichni čekají opravdu na tvoje vyjádření. Ona Ema říká pořád. Ticho. Přesně, ale nebylo to amplifikované. Já jsem ji rozuměl. No. Takže v podstatě... Tak, jak se Ema vyjádřila k celé věci... Říkala, že to bylo prostě k smíchu. Ale pak naznačila, že to bylo záživný. Teď ne. A co taky durlí? Že jo. Ruka je lepší. No. Tak děti, dobrou noc. Teď ani takový ty klasický rituály, potlesky a tohleto, to si můžeme dneska odpustit. Protože, ne, to je taková zvláštní věc, jo? To vždycky říkal Ivan Vyskočil. A on oslavil 88. narozeniny před 3 dny na Jaroslava. Vždycky na Jaroslava. On vždycky říkával, když hrával ještě na jevišti aktivně, jak se říká, tak on měl takovou zvláštní manii, že si přál, aby na konci lidi netleskali. On to i někdy vysvětloval divákům a říkal, že to je škoda, to, co v sobě každý má, si jako odtleskat těma úderama. A on vždycky říkal, nechte si to v sobě jako kvásek na příště. Protože příště to bude potřeba v tom začátku, jako, aby to člověk přinesl už. To, co si odnáší dneska. Tak on vždycky říkal, netleskejte. A skoro nikdy se to nepovedlo. Teda, když jsem tam byl já, jak pokud vím, tak většinou se lidi rozpleskali. Ale jednou, minimálně jednou se stalo, že to publikum, aniž by se domluvilo, udělalo... To bylo dobrý. Takže, kdybyste potřebovali ten pohyb, tak ho jenom jako nedokončete. A kdybyste to nepotřebovali, tak si to tak jenom nechte. Tak. Tak. Honzo, děkujeme. Co se nám to vybarvilo. Poprosíme Viktora, aby trochu rozsvítil v sále, aby vznikl větší dojem, že už byl konec. Protože to je čarovné mistrovství osvětlovače, kterého si teď můžete prohlédnout. To je Viktor. V jistém smyslu on jakoby rozhoduje o tom, kdy je konec a kdy ne. To je stejně úžasný, vy tady celou dobu jste s tou Emou. No.
To je úžasné. Ne, ona mě totiž trestala za to, že jsem ji nenechal koukat na vás. Trestala? No jasně, ona celou dobu byla v tom šátku. No byla nervózní. Aha. A až když jsem ji vyndal z toho šátku, mohla se na vás koukat. Jo, ona chtěla vidět něco, co jde. No celou dobu se těšila na to vystoupení. A já jsem ji v tom bránil, pak jsem ji uvolnil a ušikl. To je úžasné. Já nepřestanu dávat ten dřív. Vy jste výborná dvojice, Adam s Tolemo. Jo. Adam ten smíšek. A Emma, která to tak jako sleduje. Ne. Tak půjdeme pálit mírové ohně. Změna je život. Já, když jsem byl mladý, tak se pálili čarodějnice a pak najednou to byly mírové ohně. Kdo by byl býval čekal, že ty ženy byly upáleny na mírových ohních? To, aby poznali mír. Tak mi jdem. Vychudnejte si obraz. Adama a Emu. Marťana a Janu. Nebo to tady celý zapálíme a...